Lidi, tady jsem já, Piro, a tady je mý první vlastně Supercraft Brothers. Doufám, že to bude pravidelná série, pokud se vám to bude líbit. A je to Minecraft, Vanilla mod, tady teď dělám parkour. Je to vlastně, není to mod, je to Vanilla, normální Minecraft, pokud si někdo říká Vanilla, to je nějaká zmrzlina nebo co? Ne, je to základní vlastně Minecraft. Je to Minecraft a myslím, že je to vlastně server, na kterým vám dali přes command bloky a word edit, prostě schopnosti a tak. A já jsem si dal teda kaktus a tohle, jak jsem teď zabíjel, byl vidr. Teď jsem dostal zlatý jabko, teď jdu na vidra, ten má nevýhodu velkou, když jdete na blízko, ten má strašně pomalý ty střely a doufám, že nebudu mít deklavý hlas, protože ten mikrofon má strašně malý, jak se tomu říká, prostě, že s ním má strašně malý. No, nevadí. Teď jdu na Blaze, takže... jo, je mrtvej. Co? Ne, tady je nějaký, tohle nevím, kdo je. A teď, jo, ne! Nevadí. Jdeme, máme 5 životů, myslím, že? Když nám zbíjají tím pádem jenom 4, pokud... Dobře, počítám. Ticho. A... nevím, co to bylo za blesk. Tamhle vidím lítající oheň. Teď už ho nevidím. To jsem neviděl dávno. A no, teď, ty máš tak, jo, a mám na sobě thorns, takže by to mělo být, že když mě někdo hitne, tak dostane taky. Ale není to vždycky, je to jenom nějaká, jak je to, jak se tomu říká, nějaká možnost, nějaká prostě procento, že vás to, že ho zasáhnete taky, ne, že ho zasáhnete, ale že vás něco jako v Terrarii použnou v Thorns, jo? Kdo jste hrál Terrarii, tak určitě poznáte, jo, nevylížej, ty jsi hnusnej. O, vidr, co čekáte? Už je mrtvej, jo, vidím tam. A, Blaze, ale mám životu, to se mi nevyplatí. Hele, už mám víc, co to bylo? Bo jsem to blbě viděl, nebo se mi náhodou vyhývali. No, nevím. Záleží na tom. Jo, záleží, protože teď jsem umřel. Dobrý. Snad se nic nestalo. Maček jsem šípku nahoru. Dobrý. Tamhle se hledám, jsem 4. player, kdybyste mě hledali, teda myslím. A jsem na tom nejhůř, jak jsem to tam tak viděl. Teď jsem na něco šlápnul a vidím, že jsem na nic nešlápnul, ale byl to tamhle kluk Blaze. Jsem si teď mohl spawnout, nevím koho, netopíra, nebo nevím, na co je to spawnovací víčko. No. Bude to krátký díl, bude to mít nějak 5 minut, 4 a teď už to vlastně bude končit, protože teď je můj poslední život. A vím, že umřu. Tamhle to jsem já, na sebe jsem teď ukázal mečíkem, teď mě tady zabíjí. Teď ho zabiju, takhle, zabiju ho, jo, a najednou, kde se tady vzal, a tímto nám to ukončilo. Vidím tady vysoký frekvence svýho hlasu, takže to bude dost divný. A tak to tímhle já to asi chci ukončit, ale ještě si tady dáme poslední parkour. Hop, ještě, jo. Skok. Jump. Parkour, teď. Parkour. Hop, sahy se do brandejsa. A skok daleký. Skok krátký. A teď to je. Bum. A tak, nevadí. Já se s vámi tímto loučím. A čus.